A myslím, že to je neuvěřitelné množství práce. Mám představu, že 15. se zubní den volnou se tak úplně nenaplnila. Já bych vám nejdřív pustil lunch trailer z té hry, kdy jsme se snažili podávat, že jsme to nejspíš všichni viděli, abych teda jako uvedl, na čem děláme, už to trochu představím. Řeknu, jak jsem se vůbec k tomu dostal, že jsem tohle začal dělat. Něco málo vývoj, je to celkem bez problémů, jak to jsou problémy, tak to žádná zábava. A potom s vydáním a propagací hry, kde se zábavy vůbec. Kdy jsou prostředí hodně variabilní,
každý má svý vlastní monstra, nějaký svý vlastní puzzle, nepředpovídáme tam stále dokola ty samé mechanismy, vždycky se s každým levelu snažíme přijít s něčím jiným. V zahraničí to teda potom je samostatný titul a znalost těch předchozích dílů není jako úplně nutností k tomu. Dostal jsem se k tomu, takže bych měl uvést, že jsem po poměrně nezdařené hře Mutant v podstatě seknul víceméně z rama až na nějaké drobné věci a myslel jsem si, že už se dám věnovat tomu i z dalších teda různých důvodů. Nakonec mě teda před 2,5 lety ukecali lidi ze Startovače, což je crowdfundingový český server, abych tam přišel s nějakým projektem. A já jsem v té době už nějakou dobu uvažoval o tom, že bych udělal hor brán s Kildou na mobily, prostě jenom tak zecu. Akrát jsem si představil, jak ohromný množství práce to je, už je 20 let starý kor a zkusím dostat na mobily. Proto jsem vytvořil teda tohle kampaň, která byla nedávala svůj lidem moc naději. Ale ta byla překvapivě úspěšná a co na ní bylo teda opravdu nejúspěšnější, je, že polovinu těch prostředků dal jeden investor, který se ukázal nejen bohatý, ale fanouškem brán s Kildou. A s tím jsem se teda poté, co jsem dokončil kor, dohodl na to, že uděláme pokračování. Nebejt teda toho Startovače, tak já vlastně asi dneska tady nestal, žádný hry pravděpodobně nedělal, tak mě to vrátilo do Holandského průmyslu a jsem v podstatě rád, moc jsem si ten výbor užil. Byl to jeden z nejbezproblémovějších vývojů, jaký jsem během těch posledních 20 let zažil. Je teda dost, no, rád bych si myslel, že tady je to částečně zkušenostná, částečně solidním pokrytím ze strany investora, ale asi je to částečně tím, že jsem ohledně toho, co je problém, dost odlupil, jako vnímání, co je problém, co odlupil. Na začátku jsme si s investorem řekli, že chceme to dělat primárně mobily, samozřejmě s nějakou možností možností dalších portů a že chceme dělat primárně na high-endy a že se pokusíme z toho graficky vytvořit, co se bude dát. Po teda vytěžit, co se bude dát. To znamená, že jsme tu grafiku nedělali zjednodušenou, jenom třeba kreslenou se zjednodušenými shaderama, ale všechny ty věci jsou poctivě skulptované, takže dneska nám ten přechod na to PCčko bude tím značně usnadněný. Budeme to moc mít plnohodnotný shadery a bude to asi i docela dobře vypadat, co ukazuje podle prvních výsledků. Během vývoje těch problémů skutečně úplně moc nebylo. Brzo jsme teda zjistili, že na mobilech nemáme tolik paměti, kolik jsme si mysleli. Každý zařízení, který má jednoduchou paměti, což nám připadalo docela dost. A doufali jsme, třeba, že jsme mohli mít 2/3 nějakého, tak nakonec se ukázalo, že bezpečně je tak na nejvíc 40%, jinak jiný systém tu aplikaci spolehlivě se střeluje. To byl asi tak jako jeden z těch problémů. I přesto, že jsme tam teda použili nějaký nový designy, taky, což jsou, protože jsem to nechtěl dát úplně jedna k jedný, protože prostě vím, že jenom s tím nostalgie vytěžit nemůžeme, že něco nového musíme taky nabídnout. Přišel jsem teda s nápadem modelní mapě, se kterým jsem si pořád už dál předtím. To znamená, že by přímo hráč nějakým způsobem tvořil soundtrack a ten soundtrack by měl nějaký herní efekt. Nebylo by to čistě, nedělám si nárok na to, že je to úplně první použití toho, že zahrajete melodii a něco se jako v tím dostane, ale tady každý z těch hráčů hraje jiný partí melodie, která se postupně skládá tím, jak se kombinuje, tak se mění i účinek té melodie. Stejně se tím, že to ještě nikdy předtím nebylo a u takových nových věcí se dá očekávat nějaký problém během vývoje s tím, že je vždycky otevřená možnost, že to nebude fungovat vůbec, bude se muset zahodit. To se nám naštěstí nestalo, fungovalo to docela dobře. Jedině moje představa původně byla mnohem komplikovanější, tam prostě ty hrdinové na místo nějakého meče pouze a takové věci můžou prostě držet hudební nástroj, loutku, buben nebo nějakou trubku. Každý z nich může na něco začít hrát a já jsem původně měl pocit, že účinek bude postupně nastupovat a jak přestanou hrát, tak bude v těch lidech ta hudba dozdílat, což bylo
sice poetický, ale poměrně nepraktický, protože i přesto, že jsem si to nezajímal, když jsem to poprvé začal hrát, jsem vůbec nevěděl, co se děje. Nakonec teda jsme přistoupili ke zjednodušení, jakmile se narazíme na nějaký problém tohoto typu, je většinou dobrý zjednodušovat a ne přidávat. A zjednodušili jsme to na instantní nástup a instantní končení toho účinku. To bylo jako problém, je hnívé všechno, opravdu to nějak probíhlo poměrně dost dobře. A pak problém nastal teda až v okamžiku, kdy jsme se snažili se s tou dobrý se teda už krásně s tou uplatit na trhu. Poměrně brzo jsem zjistil, že ten způsob propagace her nebo práce s hráči a s nějakýma komunitama nefunguje na mobilech tak, jako jsem byl zvyklý z PCček, nebo jak může fungovat třeba i z konzolí, ale to je z nějaký PCček, kdy oslovujete různý média, ty, protože jejich prací je psát o hrách, o nich celkem rádi píšou, samozřejmě adekvátně významu výhry víc nebo mý. A tohle prostě nefunguje. My jsme odesílali nejrůznější časopisy, jako jsou Dačerky, Pocket Gamer, kde to v lepším případě spadne do schránky marketáku, který sám snaží hodit placenou recenzi, v lepším případě to spadne rovnou do koše. Jediný, kdo se mi za celou dobu ozval, byl člověk z Dačerky, který teda říkal, ať mu dál posílám ty updaty, a to byla jako jediná věta, která mi od něj přišla. Nakonec o tom teda skutečně, když to vyšlo, napsal, jako, že to je jedna z těch, kterým jste měli mít, takže jako docela dobrý, ale to je jako náš největší úspěch v klasickém marketingu. Tak, jak jsem byl zvyklý, že vždycky teda z té strany toho píšícího autora, jak by se to by mělo dít, tak takhle to prostě nefunguje. Z nějakým díky poměrně velký ochotě lidí z War Wars, jmenuji ti jsem dostal kontakt teda na šéfredaktora Kotaku, který jsem začal komunikovat s tím, že se na to podívej. To teda nakonec taky k ničemu nedalo, ale aspoň jsem s od někoho dostal nějakou lidskou odpověď. Pokusili jsme se napojit teda trošku větší silou, měli jsme od začátku vyhrazený rozpočet na marketing. S tím jsem se seznámil investorem na začátku, že to nebude jenom stát do marketingu, tak jsou to prostě vyhrazené peníze, s čímž on souhlasil. Takže jsme schánili opravdu kvalitní marketingovou agenturu. A tam se to brzo rozdělilo na dvě poloviny. Jedny se ukázaly jako úplně neschopný a při nějakých pohovorech, když jsme se jich dotazovali na úplně obyčejné věci, na názor na to, kde, jak by třeba viděli prostě cílový publikum a podobné věci, jenom aby jsme zjistili, jestli jsme na stejné vlně, tak jejich odpovědi byly v podstatě slaboduchý. Pak druhá polovina to byly schopné agentury. A u nich se to zase ale projevovalo, my jsme zase narazili na to, že oni prostě mobilní hry dělat nechtějí. Nechtějí prostě propagovat, nechtějí s tím nic mít, protože propagovat mobilní hru, i když jste renomovaná marketingová agentura, je zřejmě těžký, ne je možný, a jediný, co z toho oni mají, aby teda nějakýho peše, je vlastně špatná pověst. Oslovili jsme takhle Evolv, který nám vysloveně řekl, že to dělat nechce, i přesto, že se na jejich hlavní stránce viděl mobilní hru, jako kterou se kluvili v portfoliu. A ten nám teda řekl, že to dělat nechce, což jsem přičítal tomu, že s tím udělali zkušenost, ale už teda nechy. A pak jsme oslovili Sandbox, se kterým měl zase zkušenost Warhorse, kdy dělali Kickstarterovou kampaň a byli jsme velice spokojení, aspoň co jsem slyšel, tak jsem říkal prima. Ten člověk, se kterým jsem se tam bavil, jenom se teďka vzpomenu, tak ten působil velice bystře. A nakonec se jeho bystrost vyústila hra v to, že od toho taky odstoupil. S nějakým odůvodněním, že mají, že se to vkluče z GDC, až už tam mají dvě kampaně, že by se tomu nemohli věnovat, ale během nějakých Skypeových hovorů se ukázalo, že on vlastně nechce dělat mobilní hry. Že teď, protože jak říká kluci, my jsme právě postavili kampaně jedné mobilní hry, byl to Bedlam 2, což jako co na tom chcete jako zkazit, to prostě Bedlam byl mobilní hra roku, tady by měl jako automaticky být zájem, ne, nikdo to psát, a neprotlačili jsme to nikdy, prostě o hrách mobilní se přede mne píš.
řekl, že o tom začali psát, až teprve, když ta hra vyšla, ale že to prostě ze strany prostě nebyly vyhozené peníze. Takže z toho taky odstoupili, pak jsme do toho šli sami, protože nic jiného nám zbylo. No a teď to, co s hrou, která má tenhle ten obchodní model, který my máme. Náš obchodní model je stejně jako design hry, je design hry vytažený z 80. let, je to demo a plná verze, to znamená nějaký jako shareware, na mobilní hrách je to udělaný tak, že tu hru pošleme do toho stolu zadarmo, první pár levů si hráči můžu zahrát, zadarmo, a potom, když přijdou nějaký placený lokaci, tak si můžou ten jeden level, což je zábava na 1 až 2 hodiny, odemknout za dolar, nebo můžou odemknout celou, co je těch placených je 10, a nebo můžou odemknout celou za 7 dolarů, což je nějaká 30% nic. Jinak mimo se teda ukazuje, že si ty lidi kupují opravdu většinu toho odemčení té plné hry a po jednom dolu kupuje málo, to je tak zhruba přes 90% lidí si kupuje plnou hru. Takže jsme si ty teda vlastně z toho ani nevěděli a mohli ušetřit, ale myslím, že si nevěděli. Je jako fajn, že tenhle ten obchodní model lidi přijímají docela dobře, už jenom to nám třeba získává nějaký hvězdičky lidí, lidi přijdou řík oko nad nějakými třeba chybkama, který tam máme. Co je blbý, že mladší hráči tenhle ten model vnímají jako podvod, protože si stáhnou 800 megovou hru a najednou po ní chce něco koupit, takže nám dá jednu hvězdičku. Řeknou, že nejlepší se nám takhle krásně vykrátí s těmi jednou hvězdičkami. Přesto ta hra má osobní umocnění, to nám to je už teda půl hvězdičky. A na iOSu jak jde, v Americe máme asi 6 nebo 7 recenzí a všechny jsou 5 hvězdičkový. V Japonsku máme něco kolem 4 hvězdiček, třeba kolem 4 hvězdičky a nevím proč. Protože si to neumíme přečíst. Řekla to japonštině, že to z naší strany vystřelo poměrně dost na slepo. My si myslíme, že ta hra má pro Japonce nějakou přitažlivost, protože design těch prostředí, myslím, výtvarný design těch prostředí je poměrně ujetej a je hodně variabilní. Myslím si, že by je to by mohlo bavit. Je fakt, že ten výstřel na slepo je jako částečně ten cíl trefil, protože v Japonsku, v japonský App Store jsme promovali na hlavní stránce v Best New Games, což sebou skutečně si nějaký downloady a i na tu písičku věci se lidi celkem jako chytají z Japonska. Japonci jsou naši nějaký nejlepší zákazníci. Přičemž na první místě jsou z České republiky, i když to se tak jako přelejvá v průběhu času, hodně to kupují lidi z Ruska a v Americe jako ty jsou ty sladěční zájemnice. Co jsme teda udělali? I přes nějaké varování, že investovat do propagace sajta herní tolik nepomáhá, jsme do toho šli. Protože jo, já už vím, nás se začalo tomu obchodním modelu. Co teda s tím bylo obchodním modelem? Když pustíte free hru, tak se předpokládá, že už úplně free a nebo je free to play. A tam se ví, že poměrně dost funguje Facebooková reklama, která už musí být masivní. S tímhle nemám osobní zkušenosti, přečetl jsem si nějaký postulat, ten je třeba velice dobrý postulat, ten z Train Simulatoru, který už je pomysl, něco kolem 5,5 něco kolem 4,5 dolarů. Měsíčně jenom do propagace, tak to není úplně cesta pro nás, protože když si spočítáte, kolik zaplatíte za toho uživatele, který si něco koupí, tak vám tady vyjde třeba, já nevím, na, to prostě záleží na kvalitě té kampaně, ale třeba na stovky dolarů. A pokud jako my z toho dostaneme na těch 7 dolarů, že, tak jsme nevyplatili. Co jsme chtěli, je získat si nějakou pozornost a rozšířit povědomí o značce. My jsme teda se rozhodli sázet spíš na to, na YouTube. Podle všech dostupných informací, jakože teda osobní zkušenosti nedocenitelná, kterou v tom nemáme, ale podle toho, co pro těch vyšších, které jsme si dělali, a i u
podle těch hrad, které přicházely třeba z toho sandboxu. To, co by pro takovou hru fungovalo asi tak nejvíc, je pokud se předostane pozornosti od youtuberů. Pak jsme začali zjišťovat, jak získat pozornost youtuberů. Youtuberi ku podivu čtou nejen chodit, protože jiných nechodí moc. Už generace, která se na YouTube a na videa považuje jiné zdá se za něco jako ostrovního. Takže pokud youtuberovi dojde kolem 10 mailů denně, tak to ještě dá. Plus youtuberi sledují média, takže je možný je zaujmout i tím, že prostě ta hra byla nějaký pokrytí na YouTube, byla teda vlastně vše úvaha. Plus se, jakože se ví, ale jako neměli pro to žádný důkaz, že lidi třeba sledují, nebo prostě lidi ty týmy, které by hodnou jsou hry, pak by hodně to střelec, se třeba na ten tač jen dívají, že počtou. Ani by se tomu nedělali, podle mě to náplně jejich práce, ale dobře, takže jsme seděli na tohle místo, na tačné věc jsme si koupili na jeden slidesky, což obnáší, říkám, že víte, co to je, ale myslím si, že tady chtěl bych možná ukázat, jak to vypadá v dnešním případě. Kde jsme obsadili tenhle jsem okraj, který je takový písíčku, takový jiný poli lidí. Tenhle jsem manér a na mobilu takový ten manér, který je v základu. Plus nějaký ještě větší manér na mobilu, jim co je trochu dál. Celkem se mu přineslo asi 400 000 lidí, což pro nás je docela OK. Nějaký 14 000 pro kliků. Celkově jsme ale předem věděli, že na prokliky se to nevyplatí, jo, co tohle jsme se kupovali. Dál jsme si teda zapratili články na Poker Gameru a Gamesivo, což ti, kteří mají oba, tak něco kolem toho 1,5 milionu. Všechny vlastně se kdo mají překvapit, je něco mezi 1,3 a 1,5 milionu unikátních návštěvníků měsíčně. Celou tu reakci jsme neměnili to, že přímo ty prokliky z toho povedou prodejům, který se zaplatí do reklamu tu hru, tak není nejsme, ale když mám prodejům své pozornost a spolu s vydáním té hry je nějaký moment. Další věc je, že jsme se snažili oslovit přímo youtubery, protože pro nás byla tak smutně, že to je ten největší balík peněz. A už jsme nejdřív jsem teda zkusil, že rozesílat nějaký promokody a jestli by jako o tom nenapsali. Zadarmo. Tak na to teda neodpověděl nikdo. Takže jsem začal rovnou nabízet, že jim jako budu sponzorovat článek. Tak tady taky neodpověděl nikdo. Až na Fine, kde jsme se teda nakonec koupili nějaký promovaný článek, protože tam je poměrně na jistotu, že ty web Spotlight sklíme něco mezi 10 až 14 tisíci diváky, řekli jsme si jako dobrý, aspoň něco, prostě nějaký ten. Protože jeden z dalších zdrojů, který youtubeři používají, jsou další youtubeři. To je skupice v Google 90, pověří, když se linkovali navzájem a se četli pro Google jako návštěvnost. Tohle to u té mobilní hry skutečně z části zafungovalo, ale na nějaké době bylo nějaký velký youtuber, teda se nám se tebe čekáme. Ještě teda, tady byla ještě otázka, jak youtubery oslovit, protože většina těch youtuberů na mobilní aplikace jsou zmluva, většina úspěšných youtuberů jsou podobně jako obyčejní prostě prackové, který hlavně do toho mikrofonu je takže ho přepusujou a já se tam nemůžu úplně dívat. Říkal jsem si, že pro cílovku, pro kterou je ta hra určená, to tak asi nebude úplně dobrý youtuber. Takže jsme si vypoli několik youtuberů, který bychom byli opravdu šťastní, kdyby to tam bylo. A myslím si, že to mělo nějaký vliv, což jsou lidi, jako je Game Historian a Game Theorist, nebo myslím, jo. Který jsou opravdu kvalitní a projevují se to třeba na to, že mají zhruba stejně zhlédnutí na video jako subscribe. Normálně ten youtuber
třeba 50 až 100 tisíc hlednutí na video. To znamená, že se někdo subscribe, už se na něj nekouká. Zatímco tenhle stejný tam se čeká na další video, tam je to pro trochu dospělejší. Ty se s námi možná nebaví, uvidíme třeba to ještě nějakým způsobem zhodnout. Poslední část toho byla ta oslovit přímo na YouTube tím, že zapromovali přímo ten launch trailer, který teda jste viděli, ten byl v češtině, my jsme byli ještě jeden na většině. No máme to český publikum poměrně rádi, takže jsme všechno, včetně loga, včetně nějaké názvu té hry, samozřejmě včetně nějaké český lokalizace, no jsem to něco v češtině. Včetně těch trailerů všechno jsme to dělali v dvojmu, jednou v angličtině a jednou v češtině. Zatímco teda v tomhle celém traileru se sázelo viditelně na nostalgii po tom prvním díle, tak v tom anglickém projevu jsme zase sázeli na nostalgii po hrách, který by nevyžadovali jedný prsty, ale prostě přemýšleli. A to jsme teda podpořili. Nepovedlo se tak úplně spustit tu YouTube reklamu zároveň s vydáním hry. Protože nastavit YouTube reklamu, je teda opravdu jako samostatná profese, a ani jako mám pocit, že ta podpora, se kterou jsem si několikrát jen volal, si nebyla úplně jistá, co mám udělat, aby se ta reklama už rozvěděla. Nakonec jsem se rozhodl, že se vykašlu, že jdem přestavu pět na tom, abych platil jenom za prokliky, ale že prostě začnu platit za zhlédnutí a že uvidím, co to udělá. Protože se ta reklama rozvěděla, nějaký zlínutí tam jsou, ale u všeho, co se mi zmiňuje, poměrně jako obtížný dopadit ten výsledný efekt. To si zhodnotí prostě jde za nějaký třeba jako jeden 14. zkušenosti. Zároveň s tím jsme na četný žádosti až mírné výhrušky od fanoušků vydali hru na PC, a to jak na Windows, tak na Maca, na Steamu, v Early Accessu, že jsme prostě už neměli kapacitě na to udělat jako pořádný PC port a hrát se to na tom dá, jen mi to třeba, já nechci říct úplně nepohodlný, protože ona se to je poměrně pohodlný, ale pokud je třeba někdo zvyklý používat klávesový zkratky, nebo mu vadějí velký výkony, tak je to moc jedinej diskomfort. Ještě než přiznám, že se nám to na tom PC prodává lépe než na tom mobilu, bych rád řekl, že stále považuji ten samotnou myšlenku udělat takovouhle hru pro mobily stále za legitimní. Ta hra se na tom mobilu ovládá dobře, na to si opravdu jako nikdo nestěžuje, až tak samozřejmě se nám hodí nějaká faktická chyba. Ty lidi, kteří to hrajou, tu hru mají tak třeba z 90% opravdu rádi, líbí se jim, že je to pro ně výzva a hrenka, samozřejmě se pak objeví další lidi, kteří jsou odpasitější, pro který jsou hárenky jako nám pro kterou sami si mají pocit, že by měl jednou sidecast, tak aby si mohli běhnout. Teď teda přiznám, že se nám to na PC prodávalo lépe než na mobilech. A je to teda momentálně na té úrovni, že jsme v tom Early Accessu, kde je kolem mě prošli pro spoustu lidí úplně neviditelný, že to ještě není hotová hra, tak jsme na tom vlastně prodali stejně jako na iOSu a Androidu. A už mi nic jiného nenapadá, až budu mít nějaké dotazy. Nějaké konkrétnější čísla, že koupě se pak nedá? Konkrétní čísla neřeknu, protože se neníčím v klubě. Až se neníčím v klubě, tak já se stres akorát v klubě. Koupí si verze bude ještě dál, mám si vyskrát tyhle tyhle věci? Jo, jo, na to už pracujeme, snažíme se to odvodit. Respektive snažíme se to udělat tak jako co nejvíc ovladatelný přes klávesy. Čteme si tady podněty k nám, který se objevil třeba v nějakých jako preview věcech. A teď nám tam někdo psal, že by tam mělo být jako jako je levovku. A to jsem se úplně zděsil, jestli to bude jako majoritní názor, jako akční meme, který nám zdíře nedává takový smysl, takový názor. Tam všechno můžeš řešit tak, že se to staví na to, co vidíš a musíš na to ukazovat. Ještě si to promyslíme, ale protože třeba jsou tam ty základní klávesový skrt. Kůze tam byla vždycky, a teď můžeš na ulici charakter, můžeš si vyvolat inventář, zase schovat ty věci escapem, kde všechno bude mít dvě defaultní klávesy, protože to umožňuje inventy samo o sobě, na bude to volitelný. A plus chceme, aby ty kouzlení a ty věci se dali dělat jenom s klávesama, což bude tak
jakože budou highlighty vždycky ty jednotlivý botony, aby se mezi nimi přicházet čipkama, co jsou častý dotazy, a to teda uznáváme. Ta hra je taková, že vás mám vlastně popsal se to zahrát, protože se jednotlivým, že to všichni, tak je to, kromě toho, že je to čtyřečkový dungeon, tak pohybujete se úplně volně tím levelem, a když se objeví dohledný level, tak se nastartuje soubojový režim, který je takový. No a v těch tazích teda potom vyřešíte všechny nepřátelé, který se momentálně účastní souboje, a pak zase můžete si volně pohybovat. Snažil jsem se být tohle jsem velice důsledný, takže i není tam žádná hranka, kterou by skrytý jste potřebovali rychlost nebo obratnost, všechno se to dá řešit logicky, a všechny ty věci, i když jsou jako vyčasový, tak se ten čas počítá na tady. Jenom třeba vezme dovnitř obrovskýho draka, který je mrtvý, ale stále má žádnoucí nutnosti a má... Já jsem udělal vtip a nevím, jaké. No, já říkám, že by se to Japonců mohlo líbit, ale to no, a teď tam jedete teda trojuzobec, už se úplně bude pokračovat. A nervy jako v páteři, no, který tím trojuzobcem dobře elektrický podrážíte, a takový jako tři chopně, který tvoří dveře, prostě v těch... Opravdu je to. Se jako otevřou. Takže to podráždění nervy nevydrží většině, tak se to zase za chvíli zavře, po nějakých třeba 12 tazích. A vy to první jako v pohodě stihnete, a druhou už nestihnete, musíte přijímat, že si tu dužinu můžete rozdělit, další taková výsadní feature těch prvního i tohle z toho třetího dílu skladu, kdy můžete rozdělit tu dužinu, což je ve hře z prvního pohledu poměrně jako ojedinělá věc, kterou musíte přijímat, že ji musíte rozdělit, projít s tím jedním, pak si přivolat nějakým kouzlem. Pak jsou tam prostě takové věci, jako že některých chlopní jsou tak jako v zemi, no. A z nich střílí prostě, já to říkám láva, a prostě něco z nich jako střílí, jsou taky jako gejzíry, a vy do nich musíte vlíct, a ono vás to vystřelí jako rocket jump do dalšího patra, a pak jako předběhnete prostě za tu chlopeň a tak. No takže i v tomhle jsme byli důsledný, že to nevěří na reálný čas, že nemusíte běhat rychle, ale že prostě si to musíte odkrokovat, a já jsem na to fakt řekl logicky. Opravdu jsem chtěl, aby to lidi mohli hrát a kdykoliv prostě přestat a nic nepřišli. A nebylo to pro ně žádná jako nevýhoda. Jenom jedné jediné věci, když se dostanete do města v oblacích, jsou takové ostrůvky, které tady prostě někde na tom skladalem, tak tam je tornádo, který si bude poměrně volně nezávisle na tazí. Pokud uvíznete prostě v tom souboji a to tornádo pro vás několika, skrz vás několika ze souboji prolítne, ten lidí, ale to se mi prostě nebylo co tak úplně jako odřešit. A teď jsem se z toho úplně vyničil. No, tak já to už za rozhodku ve zemí, už to bylo co bylo. Klavesní zkratky. Klavesní zkratky. Tam máme. Tak to je jedna z věcí, která odlišuje ten mobilní od PC, to je zase nejvíc. Samozřejmě tam nastavíme shady, budou tam dynamické stíny, má nějakou mobilu, co jsme si radši vyhli a vnitřní prostory, protože jsou tam prostě pohyblet, což je zda strašně náročný. A budeme asi zmenšovat ty pohyby, který je nadměrně velký, aby to i na malých to nešlo krát. No a předpokládám, že jsme tady za dva měsíce zhruba plus minus. Dva až tři měsíce, že jsme vydali tu novou verzi. Nevím, jak se pak na to, jsme kolem potřebovali ještě nějaký další marketing, který v rámci marketingu uvažovali jste, že byste našli nějakou větší open konferenci, kde právě ty novináři jako se ta čarka takový vypěvnou slu a ta hra se jim dá skrčit přímo pokus. Uvažovali jsme o tom, my jsme udělali jeden takový pokus, jeli jsme nějaký exploit, což je úplně herní akce. A z výhoda byla, že to blízko a ten stále tam byl zelenou včetně vstupu. A můžeme s ní postavit si rola vene. To jsme udělali. Ten zákon by nějaký byl, ale myslíme, že to nefunguje. Myslím si to, protože v rámci těch rešerší u mobilních her to moc nefunguje, protože v rámci těch rešerší to spadem, který jsem si přečetl, když někdo byl prostě na té výstavě a třeba měl
Jo, a pak mě třeba i ten sideskin, který se ani nemusel kupovat, protože ho vyhrál na tom BG Connectu, tak to jakoby nepřineslo žádný výsledky. Ten člověk si stěžoval, že nepřineslo žádný výsledky. Není to teda pravda, přineslo mu nějaký výsledky, člověk neví, co by se stalo, kdyby byl úplně neviditelný, ale je to spíš ten sideskin. A vzhledem k tomu, že novináři opravdu jako moc nepíšou o mobilních hrách předem, tak my si myslíme, že by to byly vyhozené peníze, a potom posloužil, už jsme to neskoušel. Byly tady takové úvahy, ale už jsme to neskoušel. Jo, jedna taková akce, který si myslím, že by byla relevantní a že by stál za to, na ní je Bill Pax. Takhle je to nějaký úplně centrální Pax, ale já si to jako nebylo, který je přizený k čemu. A tam jsme teda se přihlásili. A to je poměrně populární výstava, tak prostě v den, kdy na rozdíl od všech ostatních výstav, který vás neustále bombardují e-mailama o e-libirds a o prostě last minute a takové věci, a pak vám to docela zadarmo, aby tam někdo byl, jako na to předají to absolut. Tak tohle výstava, kde otevřou ten web pro předprodej a dokonce dne je to prostě vykoupený. A stejně tak je to i s lidmi, s vývářem, který se tam snaží protlačit, oni si prostě z nich vybírají. My jsme se ještě vůbec nedostali, jako já vůbec nevím, kolik to třeba stojí. Jo. Oni prostě předpokládají, že zapotí, nebo vy hrubujete za nebo já nevím prostě. Já jsem jim napsal normální inquiry, kde jsem se jich ptal na cenu a oni mi řekli, co máte za hru. Prostě je opravdu zajímavé, co máte za hru předtím, než kolik jsme ochotní zaplatit. A zřejmě pro to je tady populární, protože je hlavně jakoby pro hráče a samozřejmě tam mezi teda novináři. A tam si teda myslím, že by to nějaký efekt mít mohlo, ale tam jsme se nedostali, že nás nakonec a teďka teda bude ten v dubnu, pak se to dostane na 22, Pax East, a je tam to Indie Mega Booth. Myslím, že tam jedou tam se Silicon Jelly, co jsem se s nima bavil, s tím Mimpim, a museli za to platit, nevím kolik. A to je jenom to, jako ten Mega Booth, to je jako, že je tam hromada indie vývojářů, je to na relativně malém prostoru, a je to rozhodně v rámci jako desítek tisíc korun, je ten poplatek za to, nevím přesně kolik, třeba 30 tisíc, něco takového. A to je jenom teda jako za ten stoleček, co tam dostanou v rámci toho megabooth. Jo, spodem. No, takže, ale... a plus veškerý náklady další je poletenka do Bostonu nebo kde to je, a ubytko a tak. No, ale pokud máš stoleček na takovou akci, o kterou je propriální zájem. Jo, rozhodně, a jako bylo potřeba teda, teď už to jako není úplně, aktuální bylo potřeba to řešit někdy tak dříve listopad. Oni nám vyzvali na místo toho, aby jsme se účastnili nějakého jiného Paxu, který je v Austrálii, a se nám úplně nechtělo. Nevím, jestli to chyba nebo ne, prostě nedokážu to nahodnout. Vliv těchto akcí, které nejsou třeba přenotní Americe nebo Evropa. Prostě nedokážu odhadnout, jaký účastníci výstavy v Austrálii. A toho jsme teda neměli znám. Ale dneska jsem si zkoušel tu hru, vypadá to super. Musím to tak na začátek pochválit. Děkuji, a teď je to ale. Ne, to přijde otázka. Nebo dvě otázky, mě překvapilo právě na ty mobile, jak dobře to vypadá. Poměrně kvalitně je to zpracovat. Mě zajímá, jak dlouho jste to dělali. A v kolika lidech? A druhá otázka, proč jste se vlastně jako rozhodli mít ty mobily jako tu primární platformu, když ta hra je vyloženě jako hardcore, což jsou většinou lidi jako na PCčku. A s tím souvisí vlastně i otázka, proč jako je ta hra zadarmo? Třeba takovýhle hry spíš podle mě obstojí i na těch mobilech jako placení, třeba ten Gamer. Ta hra je placená, jste to říkal, tak ten model hry je, že první si získáme, Jasně. A odemíkáš to. Ale že jo, vlastně cena, to má placená revoluce, to je prostě. Jo. Jako těch her, které jsou takzvaně zadarmo, ale jsou teda v tom free-to-play modelu, je takový kvantum, že mám pocit, že lidi ty hry, které jsou placené a jsou neznámé, moc nestavují. My jsme chtěli, aby měli možnost si stáhnout zadarmo a
aby se to co nejvíce rozšířilo mezi lidmi, aby se to mohli třeba mezi sebou ukázat. Věřím tomu, že Kotor prostě za 10 dolarů se bude stahovat na těch mobilech a nemusí už jednou prstem. Jednak je to Star Wars a jednak je to tohle. Ale prostě pro úplně neznámou hru je to velká nevýhoda v zábavě volných her. Takže se prostě sázíme na tom znamená. To bude mít zrovnání s nějakýma našima dalšíma vlastníma hrama. My jsme věděli, jestli to bylo to nejlepší, co jsme mohli dělat nebo ne. Ale díky tomu, my máme, že víme, že díky tomu máme hodně zastánců. Tak doufám, že budou zvlastnější, budou vlastnější, než třeba by to kluci. Trvalo to 2 roky vývoj, téměř přesně, část toho se to připravovalo. Tam ještě bylo zároveň skoro nikdo, to jsem vlastně připravoval sám, psal design. Měli jsme 4 konceptáře, kterým všichni pracovali na plný pracovní mozek, protože nikdo z nich nechtěl opustit to svoje chvílecovství a nechtěl přecházet na klienty, to znamená, že nám mohli dělat jednu část toho PC práce. Měli jsme jednoho charakteráře, který to teda byl v podstatě jakoby asi jako melouk, a měli jsme 2 interní junior grafiky. Měli jsme 2 senior grafiky, kteří dělali asi do prostředí. Měli jsme jednoho hudebníka a zvukaře, jednoho programátora. Myslím, že tak kolem 10 lidí. A na půl průběžně se to měnilo, ale byli jsme tam, ne, na fotem 4. Takže jako ty grafice dělá, grafiky dělá program. Ne. Já, 2 junior grafici, ten senior grafik tam, no, oni se vystřídali, my jsme měli senior grafik, který byl tady nám odešel, a vystřídali ho prostě 2 junior grafici, ale jako si měli, že byli, jako který nám se jo, ale nemám to, jsem měl. No a my jsme teda od začátku zvolili poměrně dost náročný způsob tvorby. Nebo, no, já si myslím, že je to náročnější, než to muselo být, ale když jsme teda dlouhý diskuse s grafikama, jestli to opravdu je. Já jsem v podstatě chtěl dělat ty modely tak, jak se to dělalo dřív bez jakýkoliv bumpma, prostě to opravdu přizpůsobit těm modelům, nebo eventuálně ty bumpma, ty třeba jenom nějak jako generovaný. Ale nakonec jsme, a to se teda tím podobným označením dotáhlo, jsme všechno skulptovali. Ale zase na druhou stranu, teď se nám to třeba vrátí, protože to není nic. Já bych se chtěl zeptat jako k tomu modelu na mobile. Jestli můžeš prozradit, jaká je konverze jako download vůči jako platícímu nákladu. A jestli další otázka, jestli zvažuješ jako změnu třeba toho obchodního modelu na těch mobilech, nebo jestli posíleš dále tedy trvat na tom, jak to teďka nastavení a budeš jako tlačit to, jak to máš teď. No. Jak bys jsi představil tu změnu? Třeba My jsme nakonec nad tím přemýšleli, jestli by pro takovouhle hru nebyl lepší třeba časový trial, než ten trial, jako že máš jako 4 lokace a pak jako paywall. Jo, jestli prostě třeba pro takovou hru není lepší nastavit právě 30-40 minut nebo něco takového. A vyhnout se tomu, že ten člověk jako má moc prostoru a vlastně se nedostane ani k tomu, že by to měl zaplatit. S tím teda souvisí ještě další otázka, co ty máš nějaký analytiky a víš, jako, kde to vykončí. Jo, jestli prostě třeba skončí většině hraní a vlastně se nedostanou vůbec k té možnosti zaplatit, protože se tam nedohrajou. Jo, nebo jestli o tomhle jako máš nějaké statistiky. Jo, ne, o tomhle statistiky nemám, musím si počítat tu konverzi, protože já jsem to počítal už hodně dávno, to byla ještě ta česká verze, která je poměrně specifická. Pak je dotaz, protože je důležitý, jestli to vlastně dostalo toho bodu, protože jestli ho ten lidí končilo před, tak je všechno to změní. Ano, dnes máme 5% na Androidu. Na... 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 Na...
nám s tím hodně zahýbali, teď já mluvím na Japonsku a možná nějaký zpoždění, které je jako lidi zkoušky. Tam je to 1,25%. Pro mě zkušenosti jsou pro mě solidní konverze, zvlášť to mám projít. No, to jsem určitě jistý. 1,25 je lepší, ale na tom má opravdu nějaký zpoždění, že lidi se dostávají na hraju, nebo to hrajou a než se dostanou placení lokaci. Největší zpoždění má nemá ten jednotlivý nákup, ale to, jak jsem říkal, tam to bylo jak moc nepoberu. Co se týká toho časového omezení, je to poměrně dost dobrý nápad, taky jsme ho zvažovali. A popravdě řečeno si nevybavím úplně přesně z důvodu, proč jsme to jako neudělali. Jedna část je, že to můžeš přestat říkat trailka, prostě ne. Ty tomu prostě pořád budeš říkat plná hra a prostě v nějakém momentě jakoby utneš, na což lidi tak asi slyší o něco jiného. Ale myslím si, že to nakonec bylo proto, že jsem tohle z toho, když jsem na začátku řekl před investorem, že to je takový nápad, ale ať si to vymyslí, jak chce. A on řekl, jo, ten dobrý nápad to uděláme a už se nás to prostě nepustilo. Myslím si, že ty konverzní nápady to hodně pomáhá, že si tu dvojku, kde se teda způsobili nějakou dvojku, nějakou dvojku těšila a moc o tom nepřemýšleli, prostě hned nemusí to koupit, jak můžete to opravdu. Taky si zkušal teďka na tom forum, tvojí nějaký thread tam,
prostě bušit pre-release obrázky alebo akým spôsobom si konvertoval, aby natáčať, aby bolo potreba. Takže si našiel, že robí tam Franta, tak má všetký e-mail a si kašle na to, keď si to pozrieme, pozrie. Bolo všetko. No, dělal jsem to tak, že jsem stál jinak na jejich oficiální adrese nebo informace. A další věc, kterou jsem dělal, že pokud jsem byl schopen dohledat jiný kontakt, protože budu mít na stránce, nebo jsem si zase prostě zkoušel najít jejich Twitterový účty a zfilmoval jsem je. To je v pořádku. No, ne, to nic naší. A jinou možnost v podstatě, no. Mohl bych to ještě samozřejmě zkusit. Tam teda ten sred na tom začátku. Fred, jako normálně na vlákno, jako na tu robíme vlády s kanálu, já jsem vlády. Jako jestli se neudělali třeba na Ford ten Fred, no. To jsme neudělali, ale oni nám ho založili po vydání hry sami. A to trvalo předtím, no? No, jasně, možná, nevím, s tímhle nemám zkušenosti, s tím máš nějakou zkušenosti. Jo, to je taky kvázi pre-release marketingový kanál, protože tam jednak samozřejmě ti editoristov, takže keď si to pozrú, tam si to pozrú tí užívateľia, a že tí editoristov z toho je plne súhluby, aby odignorovali najväčší kanál, čo sa týka iOS vývoja, a to je vlastne ten začet, keď pokým, takže vlastne určite treba byť ten ešte skôr než to vnímať. Jo, tam tie, jako, že jo, to je diskuzní fórum a tam si práve dá promovať ako upcoming, takže už opřed musel tam dá založiť vlákno. Jo, oni tam jako ty lidi tam sledují, takže to, co vyjde, tak tam někdo založí vlákno na tu hru, ale to upcoming, to tam většinou dávají ti vývojáři, se dá budovat ta komunita nějak jako dopředu. Mě by zajímalo, jestli tohle jako reálně přináší nějaký výsledky, protože... Tohle si... Myslím si, že Apple to dost čte, no. Tak bych taky měl. Oni jsou jeden fakt z těch dohledy, že? Takže se věnují aktivně na mobilní vývoj, ostatní polygony, to takové, to fakuje na to. No jestli to bude. Apple tě sami je pozerá, kde se právě pozerá. Z těch sajtů, když se to potak, ten nám ten, kdy prostě ten Steven Polio, nebo jasně, tak ten mi prostě napsal, že jediní hráči, mobilní hry poměrně dost nenávidí, že si nemyslí, že je to jako dobrý nápad o tom tam psát, ale že jestli si tak teda pošlu, jo. A že jako on osobně, že tam mají jako lidi mluví, nebo to si jméno, že člověk, který se jmenuje mobilní hry na kotaku, a oni tam jako nějaký řád píšou, jako psali o lečeně, o vybru, jako psali jako, no, ale to nás nezvíc. Právě vyšla recenzia na to, že ty. Na to, že ty vyšla, co to asi. 4,5 hvězdičky. Já jsem si s tím dnes písal a mám tě pozdravit. My jsme teda ještě jako více nedostali verzi Unity, protože
10 po 5, to bylo jako desetníka, už desetníku, to bylo poměrně rozbouřili, po každý jsme na něco jako přešli, tak se nám to rozsypalo. Prostě by bylo tak blízko. Jako. No, takže pro nás to prostě ještě dostala blízko, já nevím, že už to tam chtěli riskovat. A pro nás to teda znamená nějakou prostě malou práci, třeba jako, že to jako celý přesvětlit a tak, ale samozřejmě, že to spolí jako za to, jo. My jsme na to byli tak upozornění, je právě tím agentem, který jsme se bavili s tím, s toho léku, a ten nám říkal, upozornil nás teda taky na to, že jako chceme zaujmout její pozornost, tak bychom měli poporát na společnosti. Ja bola podporovaná aj najnovšia technológia, kde sa tu o to prezentovať ako viac najnovšia nápoj. A keď poviete tým, čo to robia, tak majú veľkú šancu sa tam tu dostať. Sa stačí pozerať, čo je to, čo robíme, väčšinou to nie je povedčo, ale majú kontakty a robia to, čo je to chce. A to je ako dôležité. Internet pole je dosť vyberavý, ale my sa trošku kovajú za veľmi ako namyslené. Keď náš tak nezaujíma ako celkovo, že vaša vízia, ale ich zaujíma, či vy sledujete ich víziu. A to je to. Já musím říct, že to poměrně dost cynický způsob přístupu k vývoji, ale to chápu, jako, že to tak asi bude. Tak jasně, ale teraz je otázka, že ty potřebuješ. Já teď potřebuji na to hlavně dělat, nic to ale musím říct, že to jako nemůžu to úplně 100% potvrdit. Protože když jsem teda v jednom člověku udělal za pár měsíců Fish Odyssey, tak mi taky promovali v Americe na hlavní stránce a neudělal jsem pro to vůbec nic. Prostě jsem vážený. Samozřejmě, že s větším rozpočtem říct, kterému se nedá sázet takhle jako dobře. Ale trochu bych vyhájil v tom, že ten tým lidí tam zřejmě bude zajímat i to, jak ta hra třeba je dobrá. Samozřejmě, jako, že oni se snaží jako to typu, jako vydávání, jako toho dodávání. A kvalita je tam na vysoké úrovni. Dobře, a tak jak bys je teda kontaktoval teď? Já bych se vzpomínal o kontaktu webu. Prosím? Já bych se napísal o kontaktu webu. No, jak získám tvůj kontakt? Já je vždycky chci v introduction. No, to je tak, jak chodí do GNTV a vám jít po nejprve. Já jsem GNTV, ale jsem dneska z trochy nějaký tam do takže jako vždycky tu navzájem sa, já si myslím, že čo tu cítím chybu, že nie je to ten sharing až tak silný, to, jak by mohlo byť ako toľko čekáme na Slovensku. A to si myslím, že ako tu to snažíme meniť a docela sa tam darí, my máme týchto chybu, ale snažíme sa to čiť. Třeba prostě, jako je to je hodný. Ano, by mohl být i tak, že bych si měl třeba tady instrukcí zúčastnit, jak zúčastnit na to, co musím říct. Jenom, abych se chtěl zeptat, musím už jít tak do toho, tak jenom vstoupím, kdo má teď na starosti u vás marketing nebo ten sales, jako to prodat a protlačit ven? Já. Jo. Ale já to dělám vždycky. Nám se vlastně na to nepodřešlo na konce, ale jsme opravdu se jako snažili. Na to jsem si chtěl právě sehnat, jakože vy máte, já jsem jako vůbec nevím nic o hrách, já jako jen vždycky mentoruju, konzultuju nějaký prostě vznikající projekty a vy máte to, co mají v podstatě všechny české projekty. Jako uděláte něco dobře, uděláte to kvalitně a pak to jenom neumíte dobře prodat. Takže jako já bych fakt šel klidně do zahraničí a vzal bych někoho prostě, kdo jako bude mít na full time, jako část to tlačí a dostupu bude mít. Jako snažili, ale prostě ty mobilní hry, nebo celý ten biznis s mobilníma hrama je v tak strašným stavu, že to chtějí dělat už akorát neschopní lidi. Ty schopní vrce od toho hrávají ruce pryč. Prostě... Ale že musí něco moc taky na to premium, jako typu level. A co se týká ten free-to-play, to je zase jiná. Ale tak to zase jako, jasně, free-to-play model, ale zase připadá, že tam už se to nějakým způsobem usadilo. Asi jako jakým způsobem teda přepadit prostě ty investice na nás zesvíjí. Takže to, tam věřím, že bychom někoho našli a
podstatě jsme spamovaní od začátku přesně těma studiemi, který nám tam nabízí jako quality users a další vazbory. Prostě, jo. Tak myslím, že bychom si ještě mohli nějakým způsobem vybírat, ale to prostě není cesta pro nás. No, já jsem tam říkal, aby mě jsme museli být ještě. A tam je to prostě od začátku teda narážím s tímhle svýma firmama. Přesně na ten problém, že jako moje hra, já a moje studia vůbec nezajímají. Oni chtějí jenom prodat prostě svůj produkt a říkají mi ty konverze a říkají mi ty quality user a říkám dobře, takže kolik by stát můžel dělat, když se to nainstaluje? $3. A kolik z nich, jaká bude konverze, kolik z nich si to tak jako koupí? No, 1-2%. To znamená, že si za jednu koupě zaplatím těch $200? No, no, asi tak nějak. Jo, a ta hra stojí $7, takže já to teda ještě jako těma 193 dolarama za dobu. Asi jo. A tím jsem považoval rozhovor za skončený. A on ale začal znovu a začal říkat, no a nemyslíme ty quality usery prostě za bezkonkurenční $3. Které prostě jsou vysílící konverzace většinou. A on to funguje. Ale funguje, a free-to-play malé to funguje, a pokud se dobí s někým, kdo tě neposlouchá. No jasně, to nechápe, no. To vůbec nemá smysl, je to agent, který poučí, ale on možná ani nejde o to, aby má to dobře, jenom získat peníze od vás. A ne to vízi. Je určitě poslední otázka, když jste to vyvíjeli nebo začínali vyvíjet, zkoušeli jste nějakou validaci s uživateli nebo s fanoušky, jakože byste zjistili, kde jsou a kde se vám pak s nás bude cílit. V podstatě kluci říkali, že nějaký ty pre-release fora a tedy a tak jako podobně. Jestli jste jenom tak jako byli trošku zavřený a my si myslíme, že a pak jste to vyhodili ven. Přesně to dobrý, no. To je jako naše širší debatu, my jsme se do toho určitě není správně, ale já i ten, pro toho investora to nebylo až zase tak úplně jako biznisová věc, i když samozřejmě pokud na tom prodělá roboty, tak asi jako nebude mít úplně dobrou náladu, ale on prostě jako je fakt fanoušek a fakt chtěl stát podobné hry a já jsem s nimi diskutoval, ten lidi úplně udává jiný věci, on říká, že s těmi sračkami nechci mít nic společného, že chci udělat hlavně hru, která bude fakt dobrá, protože na tom mobilu on to prostě tyhle ty věci hrát nemůže. A tak jako OK, to pro mě jako produkce je docela dobrý, jo. A já si teda taky myslím, jo, já si taky myslím, že prostě pokud je ta hra dobrá, pak pokud se podaří oslovit zákazníky, že pro tuhle hru bude dostatečný počet zákazníků, aby se ta hra zaplatila. My jsme ji udělali uměrně levně, jo, když to prostě srovnáme, jako když ale uznávám, že nejsme úplně jako 100% úspěšní v tom, ty zákazníky oslovu. A věděl jsem od začátku, že já v tomhle jsem třeba nebudu dobrý a nechtěl jsem to dělat. To jsme opravdu třeba rok a půl předtím, než jsme hru vydali, opravdu scháněli marketingové agentury a bavili jsme se s tím a pečlivě jsme je vybírali. Až to dopadlo tak, že prostě z toho vykestovali se schopný, to nevěděl. Protože prostě týmový model na mobilu, tady nikdo na jistotu prodá, neumí ho marketovat. A jestli někdo jako je, tak jsem s tím, jako my si bráníme. Ale já s tím nevím. Vypadá to bude, když bys někdo našel. No, to budeme řešit taky. Ale tady nějaký mail, tak ti můžu napsat, já ti pár kontaktů zkusím doporučit, nevím, jestli z toho něco bude. Jo, můj mail je jindřich@skeldel.com. Ale jinak pokud je to na naší stránkách, tam je nějaká prostě adresa, který zavináč a blogy.cz, to chodí taky mě. Jo, tak já něco prstnu, co je, něco, snad z toho něco bude uvidět. Já budu jedině rád. Můžu se zeptat, u těch mobilních her, jak člověk může dokupovat ty levely, dá se to tady těma nákupy v té hře krekovat? A pokud se to dá krekovat, sleduje se to nějak, nebo máte nějaké statistiky z toho třeba? Ani nemluv. Já nemusím Google poznám už podle popisu a nerozklikávám. No jasně, to víš, jak to krekli a ještě k tomu jako na věc přidali mod, že na začátku máš prostě asi miliardu jako zlatých. Na jedné stránce jsme dokonce koupili, že jim ten krek padá méně než nám.
Je to určitá známka úspěchu, že se do toho pustili a že to začali upravovat. Nechal bych si tady moc na druhou úspěchu ujít. Ale jo, dá se to pěknou, zatím to teda konkrétní na Androidu, to bylo dva dny před, když jsem pěkný, že jsme byli na softplanče, tak z toho softplanče to vzali. No. Tak možná byl to... Nebo se ti na Apple, jsme Uvažujete o tom, že byste ty nákupy nějak ověřovali na úrovni server, nebo je to jakoby, není to pro vás priorita v tom vývoji nebo v tom obchodním modelu? Není to priorita, budou s tím náklady, že se dá prostě vyřešit. Dá se to vyřešit tak, že ten váš server si to zkontroluje s tím, tady tom googlovským serverem, jestli ta platba skutečně proběhla. Ale tam máme všechny ten content, jo. A v okamžiku, kdy ten programátor to bude dostatečný. No, oni to skutečně si nekrekujou, že oni jako v podstatě jenom podobně jako ten ticket, jako, který vystaví jako oni a nevystaví Google, že jo. Jako časy, kdy se jako fakt krekovaly ty hry, to jsou jako dost praječné. Věřím tomu, že by to trvalo dne než to krek, no. Ale upřímně řečeno si myslím, že to fakt jako nestojí za to, protože ten člověk, já si v podstatě nedovedu představit situaci, kdy ten člověk řekne, aha, já to nemůžu ukrást, tak já si to můžu koupit. Jako fakt si myslím, že takhle se to jako neděje a na žádný ze svých her jsem snad v životě neměl žádnou. Na Dreamcatcherovi tam nás teda nutili vydavatel, ale jinak jsme tam prostě neměli žádnou ochranu. Jednou ochranu, kterou jsem kdy měl, byl Grandskou, pojďme, kde na každém CDčku bylo napsáno, kde to ukrané zabudka. No, ono to skutečně jde věřovat vašeho serveru na ten Google server, jestli ta platba proběhla, ale samozřejmě jsou to relativně velké náklady, vlastně něco, co se musí implementovat. To je to krikne, pak tuhle kontrolu prostě vynechám. Ale to je nejsou. To úplně musí být ale vyšívat od toho jako také, protože to, jak říkal Lukáš, tak to je jako samozřejmě to, co je pořád jednodušší, než se pometat v tom kódu. Ale tak co já nevím, jako třeba už na to existují nějaký automatický krektory, který prostě na jednu část pořádce. Já to fakt nevím, já si to nevyznám, jestli se to nevyznám, co vůbec počítám. My to v naší firmě to děláme. Vy krekujete, to není hezký. Krekujeme, až máme podepsaný NDAčko. Takže my můžeme. A, okay. A, takže... A co je to tady děláte? Jste zabýváte bezpečnost? Zabýváme se bezpečností a z druhou okolností jsme pracovali pro Mapfingry v Brně. A to nás jakoby přivedlo jednak Unity a jednak vůbec celému tady tomuhle jakoby hernímu promyslu. A máme dojem, že to má docela budoucnost, tak chceme se tím dál zabývat, protože tady důvod, proč se snažíme takhle navazovat nějaké kontakty přímo s vývojářem, aby jsme viděli, jak přemýšlejí, protože to se z toho našeho písečku, to vypadá trochu jinak, než potom, když je člověk reálně v tom biznisu a snaží se nějak vydělávat, vymýšlet nějaké marketingové cesty, přesně jak o tom tady teď mluvíš. Takže jo, snažíme se sledit nějak ten pohled na to, jak to je. Do těch ochran nějakých jakoby, náročnějších nebo časově, tak prostě třeba finančně má podle názoru smysl vzpět asi třeba u Fingru a potom třeba v nějakých jakoby, online hrách, kde kvalita toho zážitku závisí uznační věna na tom, aby si se jistil, že nikdo nebude podvádět. A to takové za změnící. Ono to vlastně není jako tak náročný, na tom, že bude třeba jsme to jako v jedný slovní hře měli taky. To ověřování učí serveru. Učí serveru. A máš pocit, že to stále je stále za to? Tak rozhodně jsme zjistili, že lidem teda jako stojí jako kvůli tomu dolaru byla to neuvěřitelný věc. Na tom iOSu standardně jako první takový ten hack je, že se jako pustí někde jako simulace jako Appleho serveru, přesměruješ si DNSka a pak jako uděláš jiná, pak jako vidíš to tvůj server, že jsi to zaplatil. Tím získáš prostě jako ticket od falešního serveru a tam to nemáš věci poznat. Tak pak jsme tam udělali to, že jsme tedy jako ověřovali, jestli je ten ticket jako validní a neověřovali jsme ho proti serveru, ale jenom jestli je validní. A tam jsme zjistili, že někteří lidi jdou tak daleko, že jakoby s tím svým serverem posílají jako validní tikety, ale z jiných her. Takže jsme pak měli databázy tikety k něčemu jinému.
Říkal jsem si, jak mohl jako nákupem i na půl něčem jiným si koupit i nákup na nás. Tak jsem tam přidal teda i tu kontrolu proti Apple serveru, jak možná můžu říct. Zvýšily se vám teď? Nezvýšily, ale jako za ten pocit to stojí. Přesně to jako v zásadě to byly třeba dva dny práce jednoho člověka a za ten pocit to fakt stojí. Že my jsme teda nebo řezávali, my jsme jim jenom třeba resetovali tu hru. Jako na začátku nebo profesní, že jako fungovalo. Takže jsme vám třeba pak trošku lepci. No, to jsme hrali nějakou Decathlonu, kde prostě je vývojní postavy a oni prostě běhali jak blázni a kontroli, že se to je. OK, rozumím tomu, jak dobrý pocit si z toho měl. Já nevím, já jsem se přes tohle nějak dostal a byl to tak, že musíme nějaký obsah a toto je prostě příspěvek na naší činnost. Sám zmíneme nějakou normální lidskou slušnost a i na úvahu o tom, že pokud se to tomu člověku nepodaří popreknout, tak to prostě nebude kupovat. Nebude to kupovat jenom do toho, že to je pěkný. To bychom asi museli být úplně jiná liga, na úplně jiný jméno, aby to tomu člověku by za to stálo, protože by vypracoval trafně, že všichni to hrají, to hrají on ne. A to vlastně nejsme. A to se to jako úplně nesmí a vlastně mě to ani nerozčiluje. Ale třeba se to zvíjí. Tak ale když jsi říkal, že vlastně tu hru jako vůbec nechtěl jako propagovat sám, neuvěřovali jste i, nebo ohlíželi jste se po nějakým ořešerům? Ohlíželi, ale jedním jsme ho oslovili, Chillingwall. Pak jsme oslovili Devolve, ale nevím, jestli to klasický publisher. A tam se nám to nějaké nezdálo, ty podmínky a u Chillinga ty tu hru nechtěli. Já do teďka se s tím člověkem z Chillinga píšu, protože je co ta hra líbí, ale prostě od začátku říkáš, že to bude mít těžký, jeden z toho odpůjí modelu a jedna prostě zná určitě ten zbor hardcore ruský díry. Na druhou stranu, třeba na Androidu, prostě ta hra nemá konkurenci. Tam prostě není nic takového. Týhle kvality určitě ne. A na tom iOSu máš aspoň teda takhle život paper. A ty je tam teda vše quest. A pak jsou ještě asi nějaké další věci, já už se to prostě pamatuju. A my jsme ještě jako v týhle omezení hloubnici jsme ještě jako úplně jinde, protože jako jediný napisíme ten turn-based combat systém, který si uvědomujeme, že nebude mít takovou hráčskou základnu, ale protože pro mě nikdo nic nedělá, protože nikdy to třeba měli rádi. To vlastně ještě není úplně pravda jako Warhammer, je vlastně turn-based a je to fantasy. Ale je to k tomu zde prostě je to úplně něco jiný. Že se nám ten vývoj skrze to vlastně zaplatí, skrze to, že prostě ty díře, v trhu jsme více tady nejsou. Další taková úvaha zatím byla, my vnímáme, že ten trend je k jednoduchým hrám, který umožňují snadný progres a čas do času si můžeš pomoct nějakým nákupem nebo free-to-play modelu. Ale myslím si, že bude existovat, že jenom tím, že si skoupil mobilní telefon, si pro boha jako nezhloupnu. A že prostě to množství těch chytrých lidí, kteří vlastní zároveň mobilní telefon, bude dostatečně velký, než pokud nebudou mít co hrát, tak se prostě tak nebude na to hrát nic, anebo si třeba najdu takovouhle hru a že se tím tam bude stát třeba i pomalej, co jo, to povědomí díře, ale že to bude jako fungovat. Já jsem úplně zapomněl, my jsme z toho důvodu dali placený článek na TechCrunch, protože tam přesně si myslím, že chodí jako naše cílový publikum. Někdo, kdo už třeba nemá tolik času hrát u počítače, prostě má svůj stabilní, že vydělá peníze. A to znamená, že si nepamatuje, jaký to bylo, když měl ten čas hrát. A teď může hrát takovouhle hru prostě i na potřebu hru. Jako na vyhodnocení toho, jestli to bylo funkční nebo ne, tak to prostě jako nevím, jo. To bylo vysloucho jenom jeden den, a my jsme nějaký třeba 2000 roků. Ani dokonce to bylo, jsme chtěli zase v tom bylo zloucí. Když jste teda dělal ten mobil, já si potřebuji design, aby to bylo kratší herní session, aby to lidi nehráli. Takže na mobilech si to většinou pustí pokusem, si když někam cestujou, čemu se člověk neudá čas, aby se do toho pomořil. A teď jestli jako tohle je to víc lineární, tak je to...
kratší soubory. Zohlednění to už v tom, že je to jakoby turn-based a že ty prostě můžeš, je tam autosave třeba po každém souboji a tyhle věci a ten souboj prostě opravdu trvá prostě pár minut. Takže ty se můžeš přijít s okamou opravdu dostat, kdy můžeš to kdykoliv pauznout v podstatě, nebo když jsi v autobuse, nebo prostě to hraješ podle věcí jako tohle učitel, ty nejseš prostě nucený týře věnovat 100% pozornost, protože je tahová, ty opravdu nic nepřijdeš. Tohle z toho jsme přesně mysleli na to, že to bude na mobily, na nový systém pro takovouhle hru, je prostě na mobily jako dobrý. Co pokud se týká tý stránce, kdy narážíš na to, že třeba když hraješ Angry Birds nebo Flappy Birds, tak ten jeden level, tak takovou krátku si všim dáš, máš 5 minut, dáš si třeba 5-10 za sebou. V tomhle z toho hledu to takový není. Ale jak teda upozorňuji, že třeba jako hry podobného typu, jako je třeba ten kotor nebo tak, tak se prostě v Americe drží, jakoby v žebříčku neustále v prostě první stovce, druhou stovce, nevím. A na to už asi jako potřebuješ opravdu hodně. Chápu, že je to značka, jako to bylo jako Star Wars, ale na prostě tedy to hra, jako hra to dokonce tak, že si to teda studio rozhodlo udělat i první vydat na mobil. Dobře, tak to je to funkční model, není pro každého, co jsme viděli od začátku, ale jako funkční model na mobil hra. Ale jestli jsi to zohrnil, jestli jsi jako na to myslel, když jsi to vyzajímal? V tom původním návrhu, v tom, jak se to bude ovládat a jak to bude, že to bude takový a že nebudeš to muset na 100% pozornost, ano, ale promýšlel jsem specificky dílku těch seancí. Ale to prostě ten jeden, ty prostě můžeš to dohrát po jednom souboji, jo? Nebo po pár soubojích můžeš to kdykoliv stopnout. Ale ano, je tam nějaká prostě linearita, kterou si potřebuješ udržovat. A uznávám, že to tam může být problém, že já to vůbec hraju, pojedno, že se tam třeba týden nedostanu, protože se přemýšlím, co někdo mě řekne. Ale ten motor je mnohem dialogově náročnější. Já jsem ty dialogy pořezal na úplný minimum, udělal jsem těch spíš kulisu. Ta je kapitola sama pro sebe, prostě hráči nepřijímají tak, jak jsem myslel, ale zase na toho jsme všichni uznávali, že nedělal z těch hranistů. Když se tady zmiňoval Rusko, Japonsko, Ameriku, zkoušel si to i v Indii? Ta hra je přeložená do angličtiny, němčiny, japonštiny, ruštiny, více na ně nebo tady, že jsme měli velký čas Ruska. Polštiny na řádní investora, to je to naprosto nepochopitelná volba. A my díky tomu jestli tady jsme na španělštinu. Ale jo, tohle to jsou ty jazyky. Proto je třeba jako hry jako na vysoké technické úrovni, což jako tady tohle v podstatě, jako ty se skoro hrajou jako v Brazílii, jako člověk to nečeká. A je to tak, jako tam se to prodává jako hodně. Pravda. Jako takhle jako vypadá pěkně, tak Brazílci si to kupují, oni si kupují hodně takové ty hry, které jsou netradiční, jako, které jako normálně nemají, takže jako tam by to mohlo být zajímavé. No, jasně. Jako mám plán, že budeme ty asi určitě dál. Tam jsou to zase 50 tisíc, že? Zase, jestli záleží na tom, jaká je tam penetrace smartphoneu a v jaký kvalitě jsou, tohle je opravdu na high-endy. Spousta lidí to na tom Androidu nespustí, protože jsme to omezili i z technických důvodů, ale i proto, aby jsme zamezili dosti špatný hodnocení kvůli výkonu na Android, která na GL 3.0 kvůli kompresi, že se nám prostě vešlo do té paměti, že pod tím prostě zvěřeme jako komisí lepší. A na Android teda 4.3. Jako co máme zkušenosti, tak 5.000, tak tady telefon jsou tam v pohodě. Jo. Tak díky za ty, to zkusíme. Jako ta angličtina, teda jsem ta španělština, je určitě jako první další volba. Tak to třeba koječky, tak jsou tady další výstřelnosti. No, tam je klasická kultura. No. Aha. Jako ty mu takový problém, což mě ještě... Nerad plácám, nesmí se tady, když stojí, když se tady vzpadá. No, tak to je netuším, jak se tam hovoří. Nějak jsem jenom udělal. No, tak prostě ano. Tak to bude myslím složit tolik. A co tam teda, jak s jakýma nemám
co vypadá pěkně. Cokoliv, co vypadá pěkně. Mám jako osobní zkušenost tam mám. A promiň, já jsem tam měl dokážu zařadit knihu a hře, co se tam a my tam máme na počítači AMU a potom nějaký tituly, které máme v softlanči, jako na mobilu, a tam se to prodáváme jako vlastně. Takže jste byl v tom 10 výčlepým článkem? Jako, ku podivu ne. Jako, ano, nějaký výčlepání tam bylo, ale jako potom se to prodávalo furt dál, jako bez hledu na to, jestli bylo výčlepání nebo ne. No, část dál. Nevím, jak to je. Já to mám podobně, já to dáte, tam bylo komušku v Brazílii jeden. Jo? A jakože vás část a určili to tam bylo. Tak to je nás jako povolu. Na prvom městě Rusko, to jako totálně, a potom jako Amerika, Brazílie a Indie. A paradoxně tam je fakt výborné. No, zase, ale tam je ta velká budova a potom jsou tam hrozně bohatí lidé. A není jich mnoho. A to je teda pravda, že mám dojem taky z těch zemí, že často investují nehorázky, kteří se do mobilu, ale jako doma mají třeba prostě úplně jak zařízení, protože pro ně je to nějaký jako snad níček. Jako mění tady vůbec nic, ale že to prostě kupuju. Nechvěl to.